případě to je velice dobré, protože pokračujeme dalším zápasem skupinové části do takérny, což je turnaj o 30 000 korun, který pořádáme my společně s Intelem, Standardshitem a Esubou a s Dota2.cz a hrozně dalšíma moc lidma. První hra byla velice rychlá, byla za námi, neřeknu vám, kdo vyhrál, byla rychlá, pokud se přišla až teď a koukáte na to strubek, tak se na ní ještě budete moci podívat. Nicméně, teď se dostáváme do jiné hry. Budeme se koukat na Futile versus Kokot Factory, který ještě, aby nám to udělali zajímavější, budou vystupovat pod nickem Kozáci, aby to nebylo úplně jednoduchý. Já si teď úplně nepamatuju. Mě teď úplně mate ten tým Kozáků, protože já mám pocit, že po tím vystupovali dva nebo tři celky. Asi je to tím, jak se tam točili ty jednotliví hráči, anebo kdo všechno má přístup k tomuhle tagu. Každopádně, aby jsme se podívali na soupisku, Futile, ta už je trošičku známější. Kranich jako Your Mother, Zero a Mega King a Karate, Kuře a Willy Paperson. Na straně Kozáků, co je pro mě velký překvapení, stojí Legend D, což nevím, kdo je, pak je tam Smiley, taky netuším, co to je Bodlák. A Láďo, víš, kdo je to Bodlák? Co se ti vybaví při Niku Bodlák? Jaký hrdina? To byl Disruptor. Přesně tak, takže na to se možná můžeme těšit i v této hře. Pak hlavně tam standinuje Tulex a další je Fallen Comrade. A kdo by to čekal, objevil se tam pan Disruptor, baby. To nás zase tak nepřekvapilo, ty už si to vyspoiloval, když si mluvil o panu Bodlákovi, je to jejich nejsilnější hrdina, jejich core hrdina, na kterém staví většinu těch úspěchů, takže... A jsem rád, že zrovna v takovýhle hře dostanou prostor a příležitost si ho vzít. Jsem zvědavý, jestli Futile na tohle to najdou nějakou odpověď nebo ne. Nevadí. Futile na to odpověděli pickem Shadowfinda a Earthshakera, což jsou zase dva z těch populárnějších hrdinů. Shakera už nevídáme tolik jako dřív, Shakera trochu zastínuje teďka Leon s Vengeful Spiritkou, s Dazzlem a Witch Doctorem, přeci jenom chudák pan Shaker. Není to ten first pick materiál, jako tomu bývalo dřív. Nicméně... Uvidíme, jestli si teďka Kozáci rozhodnou vzít například Axeho nebo Juggernauta, který tam zůstal. To jsou takový dva dominantní hrdinové, který si myslím, že se nevyplácí ignorovat. No, každopádně oni se rozhodli pro Windrunnerku, což znamená, že nejspíš oba zmíněný hrdiny A, taky se tak stalo, nám oba týmy zabanujou. Ale oni k tomu hráli Cloaka. Jestli, já jsem teď trošku zmatený z té soupisky, ale v tom týmu, kde byl Bodlák, vlastně, což byl jeden z těch týmů, co se kvalifikovali v té první kvalifikaci, tak oni přeci to hráli na těžký ještě s tím Cloakem. Takže já bych předpokládal, že i Cloak by se tam mohl ukázat a zase, proč by ne, protože proti Shadowfiendovi je Cloak sám o sobě dobrý, i proti Shakerovi není úplně špatný, co se týče respektive proti milíkům všeobecně, a i na Shakera může dobře iniciovat a Shaker na něj trpí, vzhledem k tomu, když ho nahání, tak přes baterku nevykástí prostě ani ně, možná účko, ok, účko vykástí, to je tak jediný, co mu nechá ten Cloak. Futile mají už tuhle tu chvíli velice, ale agresivní pick, moc se mi to líbí. Shadowfiend jako takový sice bude někde ležet, nebo bude si dělat to svoje, že farmit buď na lehký, nebo na midu, ale když už tam vidím toho Storma, bych předpokládal, že Storma budou chtít dát na mid. A tím pádem by se nám možná mohli trošičku tady prohodit role, protože Storm Spirit je přeci doména Kranicha. Jako ten hrdina je s ním už spjatý, stejně jako v jednice to byl Sand King, tak ve dvojice je to jednoznačně Storm Spirit. Já si z toho důvodu myslím, že to možná bude právě Zero s Findem na midlu a Storm, i když ono je to asi ono to dopadne, já si myslím, že zas tak velký rozdíl to nebude, hlavně Kozáci tam zatím nemají svýho midlaře a jsem zvědavý, co oni se nakonec rozhodnou vzít, protože si budeme povídat, ty hrdinové jako Shadowfiend, tak ten Storm Spirit jsou poměrně dominantní na té prostřední lince a já už sám bych nevěděl, co tam teďka poslat proti kterýmukoliv z nich. A hlavně jsem zvědavý, jestli tahle Windka pořád by mohla být na carry a to by znamenalo, že tam je prostor pro toho Clockworka, který tam mimochodem pořád je. Na druhou stranu nevím, jestli se nerozhodnou. Vím, že zase to by fakt popíralo všechno, co oni hráli předtím, protože kouzlo toho Disruptora bylo v těch dvojlinkách a to jim vycházelo, takže... Vidíme, jestli tady se rozhodnou pro něco jiného.
Ne, tak Disruptor by se dal hrát určitě i na trojlince a klidně by ho mohli poslat zase na trojlinku na lehkou, protože jak už jsme několikrát říkali, Disruptor sám o sobě má podělávací schopnost toho týpka, co na té těžký je, zahrát skutečně do úzkých, protože v případě, že tam ještě je Varda například na té lince a ten Disruptor tam vidí a hlídá vyloženě toho jednoho hrdinu a nedej bože tam vstakuje třeba ještě ten těžký sport a je pořád na XP range, tak on nemůže vylíz dál než za tu věž, pokud to není nějaký, nebo než k řece, dejme tomu, kdybychom to jakoby nějak měli vymezit. V případě, že tam teda není nějaký hodně mobilní hrdina, který by tohle to mohl nějakým způsobem skipnout, ale upřímně nenapadá nic, co by tam mohlo samo o sobě takhle vydržet v případě, že by tam proti němu byla trojlinka. Možná šoupák. Dlouho se teď kozáci rozhodili nad tím dalším pikem a nakonec to byla Enigma. Já čekal, že právě vybírají toho hrdinu na middle. A teď se rozhodli vzít si Enigmu, což s největší pravděpodobností znamená, že nejen, že nebudou mít dvojlinky, ale ani nebudou mít tu safe trojlinku. To mě až překvapuje. Navíc Futile na to odpověděli Silencerem, takže tam zase bude taková ta vyčkávací hra mezi Enigmu a Silencerem, protože samozřejmě Silencer si bude šetřit globál na Black Hole a stejně tak Enigma může teasovat Silencera. Zvláštní situace nastávají v těchto těch hrách, protože ty víš, že oba ty hrdinové na sebe vyčkávají navzájem a ve chvíli, kdy třeba Silencer se rozhodne popnout svůj global silence, tak musí počítat s tím, že tam může přijít ten follow-up s tou velkou Black Hole. Zase, co si budeme povídat, ta Enigma to bude mít podstatně náročnější než ten Silencer na zahrání, protože ta Enigma nejenže potřebuje, aby nebyl žádný global silence, ale taky potřebuje, aby soupeř byl na jednom místě a taky potřebuje se dostat na to jedno místo, kam bude chtít hodit tu Black Hole. To je hlavně, představ si, že hraje zase proti Shakerovi, který má víceméně neomezenou vzdálenost přes, jakou ti může tu Black Hole zrušit, pak tam je Storm Spirit, který ho pokud nechytneš, tak ti taky může přeskočit a potáhat a tím pádem zase přijdeš o Black Hole. A nedej bože, pak to všechno jistí ten Silencer, takže život Enigmy nebude vůbec jednoduchý a v případě, že tam bude chtít aspoň něco vykásit, jako... OK, ale zase, teď, když to... Kdybychom se nějakým způsobem odvrátili od toho, že budeme očekávat tu velkou Black Hole, tak pořád je to spell, který se dá používat na ty single killy a zvlášť ty early a mid fázi, kdy... Prostě ještě ty týmy nechodí tolik spolu, nepušujou ty věže, nebo když je pušujou, tak je pušujou ve dvou, ve třech hrdinech. A v tu chvíli ta Enigma je velice zajímavá i s tou Black Holou, protože i když se ta Black Hola vyhodí na jednu hrdinu a ten hrdina skutečně na to zemře, tak to je prostě zužitkovaná Black Hola. Je to pořád zase, je to lepší, než když sušíš ten cooldown a jenom čekáš na tu svoji PGG Black Hole, kde vemeš 3, 4, 5 hrdinů. To prostě jako nemusí se takhle hrát. Ta Enigma může dělat tyhle ty jednoduchý killy, který OK, je to spell, který má cooldown, já nevím, 190 vteřin, ale v případě, že na to zabiješ důležitýho hrdinu, nebo že na to prostě zabiješ hrdinu, který ho aktuálně potřebuješ zabít, tak můžeš být s tím zužitkovaným spellem maximálně spokojený. No, teď jsem zvědavý, co Futile vezmu jako toho posledního hrdinu, protože to rozhodne o tom, jestli ten Silencer bude na support, anebo jestli to bude core Silencer. A to nám i napoví, jak půjdou ty linky. Zatím bych si dovedl představit i ty linky Shadowfiend, Shaker, Silencer na lehkou, pokud teda stále věříme tomu, že Storm Spirit jde na middle. Což by znamenalo, že teď jim chybí nějaká offlinka a těch offlinkových hrdinů už tam nezůstalo mnoho. Je tam mimochodem pořád Tidehunter, o kterém ty jsi mluvil. Nakonec Tinker, což znamená, že Silencer s Shakerem budou supporti. A ty linky, ty jo, jak oni budou, oni můžou jít vlastně challengeovat, protože pořád si myslím, že budou čekat tu Enigmu v lese, což znamená, že budou dvě relativně slabé linky. Bude dvojlinka nahoře a jeden z hrdinů půjde solo off. Což nejspíš bude Clockwork, takže Utah možná teď inteligentně zareagovali na ten lineup soupeře. A popravdě ta myšlenka se mi teď dost zamlouvá, protože oni si můžou vybrat nějakého z těch dominantních rangeáků, co půjde solo proti Clockworkovi. Zbyde jim relativně silná trojlinka challengeovací a zbyde jim i silný midlař. Ojojoj, oj. A je tam ten tvůj oblíbený nesmysl, ale který to doplní za týmu kozáků.
No, co se těch piků týče, jako takových, ta challengeovací trojlinka Shaker, Stone Spirit, Silencer za Futile není úplně standardní, nicméně v případě, že tam máš právě Shakera, který přes Fissuru je schopný ti připravit většinu těch hrdinů, který tam v tuhletu chvíli kozáci mají, vyjma asi Slarka, si můžeš dovolit ten komfort si tam dát trošičku nestandardní pickup, nebo setup, takhle, to je to slovo, co jsem hledal. Silencer jako takovej ti usnadní fungování na té lince minimálně přes kurzu a i ten velký nuke, což je ten last word, který dělá snad denní 150 damage, si můžou dovolit být zpočátku už velice agresivní a Storm Spirit, který by tam teda měl asi farmit, předpokládám, že tam bude na carry, případ, že to bude tak, jak ty si nastínil, tak by se tam neměl mít úplně špatně. To, na co budou trošku možná trpět, je možná fakt, že u Storm Spirita zpravidla chceš relativně brzo level, nějakou rozumnou úroveň, ale pokud tam nebudou úplně točit, tak na tohle by měl trošku v úvozovkách trpět. Ale uvidíme, samozřejmě ty počáteční levely nejsou úplně tak, nebo nemusí být tak zlomový zrovna u toho Storma, případ, že se prostě bude mít jenom dobře, jak mu to bude stačit. A pak už stačí jenom, aby nabral nějaký malý inventář, ať by to bude treda a příprava na Orchidu a po případě možná Black King Bar, když na to koukám. Ale i menší itemy samozřejmě ještě předtím a může si těch pár kilů po té mapě urvat a získat zase zpátky to, co v uvozovkách ztratil v rámci zkušeností na té trojlince. Tak, pojďme se podívat teda na ty linky. Bohužel nám to zapauzovali oba týmy. Já jsem doufal teda, že hlavně Utile to už nějak rozeběhnou na ty linky. A pick Tinkera, to už jsme fakt neviděli hodně dlouho. To je pro mě velký překvapení. Hlavně Tinker tuhle tu chvíli. Jo, on má raid dokonce. Ty, A co jo. to, mě by zajímalo, co to bude za Tinkera, protože nevím, jestli v tomhle rozpoložení by nebyl lepší laser raketa. My víme, že ale on laser raketa je asi příliš riskantní, než aby to No, někdo hrál. jestli bude solo, tak 100% tohle nepojede. Protože on bude chtít prostě Právě. si farmit a v případě, že bude ještě jakoby na té spodní lince, tak předpokládám, že tam bude mít ještě další motivaci jet ten March of Machine i z toho důvodu, že to bude mít blízko do lesa, takže kdyby náhodou ta linka nevycházela úplně dle jeho představ, tak se tam může nastakovat jeden, dva spoty a je to jednoduše vyfarmený, ale podívej se na to, rejďák se nám pomalu, ale jistě blíží na těžkou linku. Myslíš si, že by poslali solo Tinkera na těžkou? No, jsem sám zvědavý, co tam budou chtít vymyslet, ale zatím, když se na to podíváme, tak kuře má Silencera. To je support. Už se tam připravuje Storm Spirit, který si nakoupil recept na Soul Ring, takže to máme nějakou dvojlinku připravenou, ale podívej se na to, Kokot Factory zase agresivně ve smoku v pěti a nevím, jestli tam někoho potkají. Kuře tam stojí, hraje na čekanou, takže ten asi překvapen nebude, vzhledem k tomu, že oni ho vidí, ale nemají šanci se k němu dostat, ale to vrác. Oh, on má ohrádku! No, bude z tohohle Fibičko, kuře popravdě je tam obklíčený těma hrdinama a kdyby jenom běželi a rightklikovali, tak by ho zabili. Nakonec teda odnese si z toho ta Vinda, ten příjemný bonus goldu navíc. Zase, já jsem rád, že týmy tohle to ještě pořád zkoušej. Na minulém streamu jsem říkal, že mám pocit, že hlavně teda na té československé scéně je to v poslední době populární, tyhle ty smouky v pěti na začátku. A stejně tak mě překvapuje, že v Futel si to trochu líp nepohlídali, většinou si myslím, že v tomhle bývají dost bezchybný. Aha, ale já jsem měl pocit, že možná se tam kuře věnoval trošku něčemu jinému, protože on se tam dobře napozicoval a stál perfektně, protože on se o nich dozvěděl právě včas, ale ta ohrádka tam přišla. Jako, myslím si, že měl tam chvilku na to, aby zareagoval, ale možná, že ne, musel bych se asi znova podívat na replay, ale i tak jako kozákům to vyšlo dobře, nebo Kokot Factory, nebo že tyhle kluci mě matou. A zase si urvali to fíbíčko, stejně jako v minulý hře si to urvali kundibáci. Tak hlavně my víme, že nahoře jsem měl pocit, že se ty hrdinové perou, oni se neperou, oni se tam jenom tak pošťuchují o creepy. Já jsem zvědavej, jak ty dvojlinky dopadnou, protože nevím, co si mám myslet o té dvojlince Tinker Shaker.
No, ona je hodně defenzivní, protože ten Tinker tam bude mít možnost farmit, něco získávat a ten Shaker by ho měl minimálně udržet naživu, nebo takhle, měl by mu zabezpečit to, aby tam neumřel a může roamovat i na middle. Vzhledem k tomu, že má připravený smoke, tak předpokládám, že tam někdy k večeru asi nějaký roamíček přijde. Proti ním teda, aby jsme to nějak shrnuli ještě divákům, stojí teda na lehký za Kokot Factory Slark, Disruptor a v lese jim teda idluje Enigma. Na midu proti sobě stojí Zero a jeho Shadowfiend proti Windrangerce, OK. A dole proti sobě stojí Storm Spirit a Clockwork, kde ho ještě teda Storm Spirit a supportí kuře v lese ze Silencerem. Doufám, že nemám, ne, nemám nahoře, teďka přiskočil Slark na toho Tinkera, je tam Budlák, aby pomohl, uvidíme, jestli jim to vyjde, jeden hit budou potřebovat, nestihne ho dát Budlák, takže, a teď ještě body blokuje toho Disruptora Vilík, aby nemohl utíct pryč a rejci tam běží možná pro potenciální kill, uvidíme, jestli mu to vyjde, má otočený laser, prokusuje se tím lesíkem, tohle zaváhání by mohlo stát Budláka život, ale vypadá to, že rejt to nestíhá bez té boty. Příliš pomalej, ale Vilík se toho nevzdává. Podívej, oni pokračují dál a jdou pro toho Disruptora. Ta věž vystřelí jednou po Vilíkovi, což nebude stačit. Budlák se hezky prokousne a sková se za ten les. Džukne teď Vilíka, ten dostane další tři hity od té věže. Budlák teď se měl otočit a dát ten hit, jakože ho dál. Takže musím říct, že fenomenálně zahraný teďka od pana Budláka, ten nesklamává naše diváky v roli Disruptora. Já už jsem dlouho neviděl nikoho, kdo musel mít tak rudý oči jako Vilík, protože tyho, tam už úplně ta bezmoc, kdy on za ním chodil, tyho, tradoval ty hity a viděl, že potřebuje ještě dva nebo jeden, tyho, a na poslední chvíli to ještě raid otočil, pak se ještě rozmyslel, když nakonec Vilík řekl, hele já už tam prostě po tu věždu, takže pojď za mnou nebo mě nech bejt, no a raid ho tam nechal. Takže nakonec aspoň tohle tradely, protože mimo jiný, já nevím, jestli ty jsi to zaznamenal, ale ten Slark tam umřel na ten march, když se snažil dostat zpátky. No pozor, další akce, další iniciace na té vrchní lince, zase na toho Tinkera, ale tentokrát si myslím, že to hodně overextendnul pan Slark, protože tam neměl de facto žádnou pomoc a zaplatil za to životem. No, po tom, co tam zahrál Budlák, tak si myslím, že byla škoda nepočkat na něj znova a neskusit to s ním. Tohle byla určitě zbytečnost i vzhledem k tomu, že si musíme vzít potaz to, že má ten laser, jo? Takže ty skočíš po Tinkrovi a víš, že 3 vteřiny do něj prostě v úvozovkách nemlátíš, což na takhle nízkých levelech je otázka jakoby jednoho, dvou, možná i 3 right clicků některých hrdinů, takže to je hodně ztracený damage, který potřebuješ a ještě u Slarka, který těží z toho, že vysává ty staty, takže ta samotná iniciace jenom na ten gramy přijde, že to je velká škoda a Neschodí si laser tím darpaktem? Jo, a to si nejsem jistý, to máš možná pravdu, to máš pravdu, v tom případě bych to bral zpátky, ale no, to by asi mohlo být. No, i tak si myslím, že to byl nesmysl vzhledem k tomu, že tam nebyla reálná šance ho zabít a bylo to riskantní, když nevíš, to může nebo nemůže si dovolit ten Shaker. Teďka se nám hra malinko uklidňuje, Shaker poroumoval na middle, teď se vrací zpátky na tu vrchní linku, kde najde v lese Budláka, uvidíme, jestli Budlák třeba neskusí teď tam něco rozjet, už si všimli jeden druhýho, je tam hezký Fisher, který udří Budláka. Ten hází v ohrádku a vypadá to, že by se skoro chtěli prát, ale zase je tam ten march a jak ty si o tom mluvil předtím, tohle je něco, v čem oni se prát nemůžou. Nakonec raid bude ten, kdo bude muset utíct. A Budlák se ještě vrací, dal si tu styku. Problém je, že na líp je ještě 5 vteřin, takže ten Shaker má tu šanci schovat se pod věží a neriskovat tam další smrt. Jo, kolikátkový má ten march, že z toho takhle vyběhli a pak se ještě, nebo že se v tom poprali. What? Big play od Vilíka, on zkusil ten Fisher přes les za věž a podařilo se mu dorazit Disruptora, takže... a dole, Storm Spirit rozjíždí toho kloka, ten dostal Silence a z tohohle by se neměl dostat. Pěl. Musím říct, že zatím zase Futile vychází ty linky o něco líp, samozřejmě kozáci mají tu Enigmu v lese a na tu nesmíme zapomínat, protože ta Enigma to je něco, kolem čeho oni hodlají tu hru obrátit. Teď pozor, na vrchní lince zase Vilík obíhal tu věž, hledal tam nějaký target, ale ohrádka chytne Vilíka perfektně, uvidíme, jestli nemají, jak mu to zrušit. Bohužel, takže
Leak z tohohle z toho vyběhne pryč, ale je to vejstnutý čas a částečně i goldy pro toho supporta, který ho teď přinutili vrátit se zpátky domů a běžet na linku. Ty ale víš, co je blbý, že Futile mají, a teď myslím blbý teda pro Kokot Factory, že Futile mají jakoby dvě linky, které jim jdou perfektně. Ta nahoře bych řekl, že jim vychází taky dobře, ale pak mají middle, kde mají Free Farm, Shadowfienda, protože ta Windrunnerka s ním jako nemá moc co udělat. Oni se můžou farmit oba, ale víceméně je jednoznačný podle lázitu, že Fiend je na tom mnohem, mnohem lépe. Navíc dole je ještě Krany, který si taky dělá víceméně co chce, vévodí té tabulce lásitu, nebo ne vévodí, ale prostě sdílí tam to první místo právě s tím Shadowfiendem. Ukořistil se tam ještě jeden kill, nebo minimálně asistenci, když se na to takhle dívám. A jako na druhé straně, oni mají sice Enigmu v lese, ale Slarka, který trpí neuvěřitelně na tý lehký, to si ne, já nevím, jestli jakoby bude stačit jenom to vyčkat, a ještě ho smazali, tak to jsem ani nečekal, že by mohl umřít takhle rychle. Kdybych tam tu kameru neměl, tak nemám šanci to ani jinak nasměrovat, ale abych se vrátil k tomu, co jsem načal, trošku se obávám toho, že ta Enigma nebude stačit. Já sdílím tvůj strach vzhledem k tomu, že Futile... Dole rozjíždí kloka, přišlo tam to potaháníčko Silence, ale chybí tam ještě... nechybí, tenhle ten damage, který dostal, to ani nevěřím. Oni Futile mají tři core hrdiny, který jsou nebezpečí, když se nafarmějí na třech různých linkách a ty linky jim zatím vycházejí a všichni ty tři hrdinové se farmějí, takže máš pravdu. Sdílím tvoje obavy, že ta Enigma, ať vytáhne z toho lesa cokoliv, tak nestihne oběhnout celou tu mapu a postarat si o všechny ty hrdiny najednou. Navíc, víš co, to jsou všechno hrdinové, co se pak blbě kontrolou. Ten Fiend, jakmile udělá nějaký Eul, Black Ingvar, Mecha, Deku, tak je prostě, tak nemáš šanci s ním cokoliv udělat. Když už s ním něco uděláš, tak ti nezbyde dost energie na Storma, protože Storm prostě zase pain in the ass. A to nemluvíme o Tinkerovi, který zase, jemu stačí co Telebota, Deka a Solaring k tomu, aby prostě si mohl solovat hrdiny a sypat všude roboty a ty jsi proti tomu nemohl prát? No, on toho skutečně úplně moc Tinker nepotřebuje, to máš pravdu, no, ale... Já teď ještě čekám na to, jak je na tom, no, klok na tom je hodně špatně, já jako si říkám, OK, když nebude stačit Enigma, tak pořád jako jsem vkládal velký naděje do toho kloka, protože ten s tou šestkou taky dokáže udělat pěkný zvrat. A teď, když pominem o to, že ty linky nevychází pro Kokot Factory úplně dobře, tak stakuju aspoň goldy. Nahoře, ale je tam rozjezd právě na toho Tinkera, bodlák už tam položil. Je tam hlavně i ta Enigma, konečně uvidíme v akci Enigmu, stun na Vilíka, teďka ještě by si měl dávat pozor raid, protože stačily dva hity, aby k tomu, aby umřel, nakonec Silencer bude ten, kdo tam někoho zabije. Stihne dokonce i ten nuke na bodláka, ale to nebude stačit. Tyjo, dosti mi teďka líto kozáků, protože tohle, víš co, i kdyby jim ta akce vyšla a zabili raida, tak je to příjemný, ale nebral bych to jako za zlomující, za zlomovou akci. Teď si nejen, že jim to nevyšlo, ale ještě tam ztratili život té Enigmy, kterou to dost přibrzdí, takže... A popravdě, jestli jste fanoušci kozáků a nebo jste si na ně vsadili v téhle hře, tak ani ta statistika od Šepka vás nemohla moc namotivovat k tomu, abyste dál fandili. Myslím si, že je na čase, aby zapojili kozáci toho Clockworka a doufali teda nemůžou, nějakou lepší. Oni ještě nemůžou, on má pětku, on musí mít tu šestku, aby ho mohli vůbec zapojit. No, tak to nevím. To je, jo, ale víš, co opravdě mě... mi došly nápady, jak by tuhle hru teďka měli obrátit ve svůj prospěch. Mě trošku mrzí i ten build, který si zatím připravila nebo naznačila Enigma, protože to vypadá, že jede na mechanism, což jakoby je takový ten mainstream, ale tyjo, já si myslím, že v tuhle tu chvíli, kdyby prostě šla hned první podíce, ale ona by asi měla pozdě, ale já si myslím, že jim zoufale chybí nějaká jako reliable iniciace. Neříkám, že ten klok nestačí, ale ten klok je na tom taky dost mizerně, takže já si myslím, že v tuhle tu chvíli, i kdyby to měli Kokot Factory podpořit tou Enigmou, tyjo, tak za prvý jí by to dalo enormní mobilitu, podle mě by to měla i trošičku lepší v rámci vykástění té Black Holy, protože je možná lepší překvapit, než sázet třeba na Black Ingvar, který je ještě dvě světelné galaxie daleko, a hlavně by jim to mohlo podpořit trošku ty linky. Obávám se, že ten mechanism jako takový úplně stačit nebude a
pro ně to jenom znamená, že v tu chvíli, co Enigma dodělá meka, tak si oni si řeknou, OK, já mám meka, teď musíme pušnout té jedničku jíveše. Pokud se ptáte proč, tak to je hlavní důvod, proč vy chcete udělat brzký meka u jakýkoliv hrdiny, jo? Že se chcete prát v pěti nebo ve čtyřech, nebo ve třech aspoň, abyste maximálně využili mechanism jako takovej, protože do late gameu, nechci říct, že nemá smysl, ale největší impact samozřejmě má, já nevím, do 20. minuty, dejme tomu, nebo i třeba deal podle toho, jak ta hra se vyvíjí. A v případě, že prostě oni by s tím stáli někde v pasivně a nedostali by z toho ani ty jedničku jíveže, tak je to špatná investice. Nejhorší je ta patová situace, do které se kozáci pomalu dostávají. Ty máš Enigmu v lese, prohráváš ty linky, což se dá předpokládat. Jenže jak chceš spolíhat na Enigmu, anebo co si slibují od té Enigmy, když soupeř má Silencera a ten Silencer bude mít tu roli primitivní, protože pokud jediná věc, kterou má soupeř, na kterou spolíhá, je Enigma, tak potom role Silencera je dětsky snadná a jednoduchá. A nevím, jak si s tím kozáci poraděj. Teďka dole vidíme, jestli Clockwork, on to zkusí nakonec, stihnul popnout tu baterku. Ale nepokračoval, protože věděl, že Kranich bude nejspíš na cestě a Kranich na cestě skutečně je. Teď dokonce přijde i ten globál, aby neriskovali nějaký powershot nebo shackle od té Vindy. Vinda si to musí navíc rozmyslet. Uvidíme vrácení. Ohrádka chytne aspoň kuře, takže jeden kill si z toho odnesou kozáci, ale to je tohle to za záplatu. No, hodně malá. Podívejme se aspoň rychle na grafy, jak se nám vyvíjí za posledních tady 10 nebo 11 minut hry. Feudal mají značnou výhodu, 4000 goldů v 11. minutě je nezanedbatelná výhoda. Když se podíváme na zkušenosti, jak tam je to velice podobný, 3000. A i když se podíváme na ten network, tak jejich dva hrdinové, o kterých jsme se bavili vlastně pár minut zpátky a mají se skutečně fantasticky, což je Fiend a Krany, který mají network kolem 5000. A nejblíž za nima je ta Vindka, která má prostě 3700. Ale takhle, když se podívám na to rozložení, tak to ještě nevypadá zas tak strašně. A ta výhoda 4000 goldů by se ještě nemusela tvářit tak nešťastně. Hele, podívej se na to, Slark nahoře se snaží rozjet Raida, ten portuje. O, Shackle, přijde! Stihla to. Ne, ona ten powershot! Tak to, ne. A teď umře ten Slark na tu raketu. To se nestalo! Ne! To bylo. To je nejhorší, že výhoda 4000 goldů ve skutečnosti je o to větší, když si uvědomí, že nepadla žádná ta jedničková věž, takže oni je doslova přefarmili o 4000 goldů. A to vidím jako velký problém. Kdyby měli Feudal zboření divé věže, tak řeknu fajn, prostě kozáci to mají někde, stačí jedna akce a ta výhoda se rychle swingne zpátky, ale tohle se jim bude swingovat hodně těžko. Teďka Zero si podle mě na dva raisy poradí s tím disruptorem. A ta jejich dominance v téhle hře pokračuje. Clockwork teď má čerstvě 6. level a problém je, že má prázdný inventář, takže většina těch akcí, které teď rozjede, tak si myslím, že ho bude stát život. Což nemusí být nejhorší, pokud tam přijde nějaký dobrý follow-up nebo trade, získají z toho aspoň 2-3 killy, tak proč ne? Ty ale Kranich nemá ani daleko k té orchidě, on mu chybí kolik nějakých já nevím, 800, tisícovka, to je prostě kousek relativně a hlavně Clockwork, který má 6. level v 13. minutě, to nechceš ani za supporta. A Zero v tom invizu, jak si tam šárkuje v lese a ten se připravuje na nějaký kill a možná ta Windrangerka by už tam přišel Eul a tohle kombi, on to hezký hák teďka od Clockworka, zachrání možná aspoň tu Windrunnerku, protože koupil čas, aby mohla utíkat zpátky. Teďka Enigma hodí pěknou Black Hole na dva, dokonce je tam Disruptor s ohrádkou, problém je, že oni nemají ten damage, kde je ten powershot. Už byl, teďka přijde krátkej, ale ten nic neudělá. Nakonec nebude potřeba, protože to políčko od Enigmy se postaralo o zbytek. Takže dva killy z toho získali, škoda, že ztratili toho Slarka. Teď škoda, že tu šestku neměl normálně Disruptor předtím, nebo předpokládám, že tu šestku neměl. Neměl. Musím teď teda pochválit toho Clockworka, protože teď konečně byl vidět a tady se jim zaplatil, to bylo opravdu hezky zahraní, on přerušil to kombo Eulu do ultiny od Fienda a to nakonec de facto jim vyhrálo tu akci. Já se obávám, že by tam možná umřelo víc těch hrdinů, kdyby to takhle nedopadlo.
kdyby to takhle nestihl ten Clockwork. I přesto, že zabili v úzovkách jenom dva supporty, tak pro Cocot Factory to je jednoznačně relativně dobrý trade, protože těží pořád z té nevýhody goldový. Nekoukal jsem se teda na rekapitulaci, nevím jak ty. Ale, hele, nahoře, už zase Slark se snaží rozjet toho raida, ale problém je, že tam pan Shaker a ten, ne, já jsem to přesně viděl, že mu takhle hloupě vyjde. On stihne zabít toho Slarka, teď konečně hezká ohrádka s ultinou, který spečetí život tomu Tinkerovi. A tohle bude velká prémie goldová pro tým Cocot Factory. Ještě uvidíme, jestli Vilík tam náhodou neumře, protože spoza lesa se blíží Enigma. Ta by se chtěla prát, ohrádka chytne Vilíka tam, kde má bejt, přijde tam ten stun, nakonec dva rajtkliky by měly stačit. Málem se Vilík zachránil tou stykou, ale on neměl na sobě ještě pořád tu dotku od Disruptora. Disruptor teďka dva raisy od Finda. Mekar sice dostal od Enigmy, ale to nestačilo. Ale i tak, výhodný trade, no ne, jo, on tam není vidět ten kill na tom Tinkerovi, takže to zkresluje. Ale hodně výhodný trade teda pro Cocot Factory. Tučnou prémii ani nevím, kdo si odnes, jestli Bodlák. Já se nedozvím. Myslím si, že Bodlák, protože Clockwork, ten Slark... Clockwork. Každopádně, teď se zase podívej na tu Enigmu, jo. Ona má v inventáři mechanism, který oni nevyužijou téměř. Dole si rozjíždí ještě solo kranich Slarka a co si budeme povídat, Orchida už je ready, takže každý ten kill je pro ně relativně jednoduchý. Kam portí? Domů? Domů, ok. Teď si vžej do role kohokoliv ze strany Cocot Factory. Storm Spirit je pro tebe teď, nehledě na to, kde stojíš, tak je to pro tebe téměř jistá smrt, pokud tam nemáš někoho za zadkem, protože s tou Orchidou on, je tam hrdina, který by neměl umřít, Windcut, 1000 HP, ta by to mohla mít jasný, Disruptor, 1000 HP, no tam spíš ne, zlem tomu, že nemá žádný armory. Enigma by to dala díky tomu mekáči. Okay. Tak Enigma je možná jediná, která by to měla přežít, ostatní budou totálně trpět. A horní lince mezi tím popušovali raid Cezarem, vytlačili to až na tu tier 2 věž a dokonce jí stihli dát pár hitů. Já, když to tak sleduju, Futile už teda zbořili dvě ty tier 1 věže, teďka dívej se na to, ty jejich šipky na minimapě a ten pohyb těch hrdinů naznačuje jasně, co je jejich další cíl. Navíc už tam je Kranich ve smouku a on bude iniciovat na toho Slarka, toho se zbavili okamžitě. Global Silence pokryje ústup soupeře, hezká ultina od Shakera naváže, aby nemohli utéct. Ohrádka s ultinou od Disruptora sice přišla, ale ta nemá šanci s tímhle s tím nic udělat. I poslední žijící je Clockwork, ten by si měl dávat pozor, protože by mohl umřít stejně snadno jako jeho teammate. Taky se tak stane. Full team vibe, Futile sice zdánlivě s málem HPček, ale myslím si, že celá ta akce byla těžce v jejich kontrole a neriskovali výrazně žádný z těch jejich životů. Odnesou si navrch T2 věž a teď jsem zvědavý na rekapitulaci z tohohle fightu, protože přestože oni jsou ty, co jsou ve výhodě, tak si myslím, že ten zisk bude veliký. Tady je jednoznačná škoda to, že kozákům se nepodařilo zmobilizovat ty síly najednou, protože bylo vidět, že ten damage nějaký tam je a oni kdyby to položili přes sebe ty spely tak, jak mají bejt, tak by jen to vyšlo parádně a dokonce i ta vykástěná Black Hole vypadala chvíli nadějně, ale bohužel Enigma už měla skutečně jenom zlomek života, byla to jenom otázka času, nebo času, to byl zlomek vteřiny, co ta Black Hole tam přišla. Velká škoda, kdyby to vykástila třeba 300-400 HPčkama, aby to mohlo dopadnout trošku jinak a možná by si Cocot Factory ukořistila aspoň pár killů. Nicméně, bohužel zatím to nevypadá pro ně úplně dobře. Rekapitulace, já jsem nestihl, Ládě, kolik jsi na tom ještě vydělali? Ten zisk byl necelý 4000, ale... To je mrtvý peněz. No a nahoře je Kranich, ten už si vybírá jenom toho Slarka, na kterýho mu stačí jenom ten Silence a má hotovo. Tak tohle je, musím říct, po dlouhý době Slark, který dostává pořádně přes obě půlky, protože podívej se na jeho inventář, tohle je totální chudák, tyjo. A to si vem, že to je jediná linka, která jim měla nějak fungovat, protože ty ostatní byly rovnou odevzdaný, tyjo, a on nemá ani tretku, on, tenhle Slark už se jako... Pravděpodobnost jeho comebacku je mizivá. To je přesně ono, teďka dole se pokusil Clockwork iniciovat na raida, nechytli ho, takže Enigma už tam běží víceméně zbytečně.
Já jsem právě smutně a proto jsem před chvíličkou vzdychal, protože jsem si taky rozkliknul toho Slarka. To je přesně ono, že kdyby on měl něco kranych teďka, zkusil zabít tu enigmu, přišel tam Shackle, který by mohl zachránit, nebude to stačit, ten Orchid se o ní postaral. Oni nemají šanci ani strestat Kranicha. To je přesně ono, že kdyby ten Slark měl aspoň v inventáři nějaký rozjetý item, nebo měl nějaký malý item, ale on nemá nic, tyjo. Kdyby teď vyhráli akci a jemu se kouzelným způsobem objevilo v inventáři 2000 goldů, tak on bude rád, když si dokoupí tretku. Global, odkuřete teďka, no, tak ten podepíše možná Ortel tomu Slarkovi, hezky se vyhnul ultinou, takže si zachrání život, jenže... Já... Jsem hodně skeptický, nebo začínám být hodně skeptický. Skoro je 24:7 v 20. minutě. Kranichovci mají na všech těch core hrdinech ty itemy, co chtěli mít. A dívej se na to, oni de facto běhají po mapě, hledají si solo killy, zatímco soupeř není schopný ani ve dvou, ve třech zabít Tinkra. Tak, musíme zase přiznat, že Kranichův Storm Spirit je fenomenální a on maximálně dokáže využít veškerý aspekty toho hrdiny. A jak už jsme řekli pár minut zpátky s tím Orchidem, tam fakt asi není jediný hrdina, který by mu byl schopný vzdorovat. Navíc ještě oni dobře identifikovali to, že jediný hrdina s potenciálem do late gameu je tam samozřejmě ten Slark, který ho si všímá Kranich přednostně a případně, že ho vidí byť někde jenom vykouknout, tak prostě se vykloní spoza buku, letí tam spolu s tou Orchidou a je hotovo. Podívej se na to, už se tam připravuje i za tou věží a ten se nebude bát si tam pro někoho skočit a rychle vygumovat. On a zabije Budláka, být... já si myslím, ne, skáče pro tu Windu. To mě překvapuje, proč zrovna tu Windu. Budlák to hezky přikryl ultinou s ohrádkou, ale Fink to ignoruje, protože má tohle Black Hole, na kterou čekali. Teďka kozáci, vidíme, jestli se jim povede to nějak zužitkovat, smazili jenom jednoho toho hrdinu. A mě jich tak líto. Víš co, kdyby tohle nebylo 27:7, tak tohle byla game winning Black Hole. A je to GG? Prostě nedá se svítit, no. Už nebylo jak navázat, není tam prostě, ani víš se, když se pojádám na ty hrdiny, tak co jejich nejlepší follow-up na takhle pěknou Black Hole je powershot od Windrunnerky. OK, kdyby tam byla ultina od Disruptora, ale to už bylo všechno použitý, takže prostě oni nemají ani damage. I hře, kdyby se jim povedla ta velká Black Hole, tak nevím, který z těch hrdinů tam měl dodat ten damage, aby někoho zabili. Tlark chudák skončil se skóre 0-11-2. To prostě... Já musím se vrátit k tomu, co ty si řekl, já jsem dlouho neviděl takhle strestanýho Slarka. No, shrnutí naší hry, já když nad tím přemýšlím, tak si myslím, že to byl opravdu chytrý pick ze strany Futile. Ta Enigma přišla brzo a oni na to zareagovali perfektně, oni prostě řekli fajn, tak pojďme udělat dvojlinky a vyhrát si všechny ty linky a na každou linku si dáme core hrdinu, který bude farmit. A jsem zvědavý, co s tím soupeř udělá. Jsem zvědavý, jestli ta jedna enigma z lesa půjde a zabije nás potom všechny najednou. A jak jsme se o tom bavili v polovině té hry, i kdyby náhodou ta enigma opravdu se jí to všechno povedlo fenomenálně, i kdyby vzala díko a opravdu s každou Black Holou skočila, chytla dva hrdiny a zabili dva hrdiny, tak co? Ona většinou bude zabíjet jednoho core hrdinu a jednoho supporta, ale na zbylých dvou linkách budeš mít Fienda a Silencera, nebo Tinkra, nebo Storm Spirita, Silencera na jednom a support. A ty budou dál farmit vesele, takže si myslím, že tohle byla po dlouhé době hra, kterou si vyhráli Futile pickem.